Tento týden se v Chrudimi na zimním stadionu od 11. do 14. října uskuteční jeden ze šesti turnajů základních skupin UEFA Futsal Cupu. Co je UEFA Futsal Cup, to už asi futsaloví příznivci v Chrudimi dobře vědí. Je to soutěž elitní, je to soutěž mistrů evropských zemí a ta má, už dá se říct, bohatou historii. Poprvé se hrálo v roce 2001, tehdy byl naším prvním účastníkem Pramen Havlíčkův Brod, ale samozřejmě, protože v posledních letech dominuje Chrudim, 12-násobný šampion, tak ta je naším nejčastnějším účastníkem v UEFA Futsal Cupu a nejinak je tomu i letos. Já doufám, že si fanoušci najdou cestu tady na zimní stadion v Chrudimi, protože se představí skvělé týmy, kromě domácího Erapaku slovenská Peñarola Bratislava, kyperský mistr Apoel Nikosia a ještě mistr Rumunska Târgu Mureș, to je celek, který už tady je hodně známý a všichni fanoušci futsalu vědí, že to je kvalita a že ta zajímavá futsalová podívaná se bude tento týden udívat právě tady na chrudimské palubovce. My pochopitelně propagační leták pustíme, kde ta utkání jsou, ovšem řekněte nám, kdy to bude probíhat a který den je přestávka. Hrací dny jsou úterý, středa a pátek, to znamená čtvrtek je volno a pokud chtějí fanoušci futsalu vidět zápasy, tak ať si udělají čas na pozdní odpoledne a večer, protože Erapak Chrudim hraje své zápasy každý den, tedy úterý, středa a pátek v 19 hodin a ten předchozí zápas je od 16.30, to se vždycky utkají další dva účastníci skupiny. To je takový papírový favorit. Papírový favorit je samozřejmě Erapak Chrudim, je to nejvýše postavený celek v žebříčku UEFA, ale hovoří se o této skupině jako o nejvyrovnanější a já si myslím, že to je samozřejmě pravda, protože o to druhé postupové místo, budeme-li uvažovat tak, jakože Chrudim by postoupit měla, se poperou jak kyperský, slovenský i rumunský mistr a budou to velice vyrovnané zápasy. To samo o sobě je nejlepší pozvánkou na utkání sem na chrudimský zimní stadion.